Chtěl bych poděkovat všem, kdo nám přispěli na kampaň do komunálu v Praze. My jsme slibovali, že uděláme video, ve kterém přečteme všechny vzkazy našich podporovatelů, a tady to je. Takže začínáme. Udržme kurz. Vedli jste si v minulém období dobře. Teď půjde o to vyjednat dobře koalici. Nechci tam spolu, konzervy nejím, ani o ně nestojím. Volím vás, protože Praha je díky vám lepší a co lepší místo k životu. Držím palce. Podporuju poctivé lidi. Zatím bez skvrny na pověsti zlepšit komunikaci, hlavně v Praze. Vezmem si to k srdci. Díky za skvělou práci, doufám, že dostanete možnost v ní pokračovat. Podporuji fungující magistrát a rád bych se dočkal ještě intenzivnější digitalizace. Koalice ODS plus ANO bude pro Prahu znamenat cestu od dekády zpět. Pirátům věřím, že dokážou jít opačným směrem. Díky za důvěru. Zvlášť v té době chci na magistrátu kompetentní a zaběhnutý tým a ten pro mě stělesňuje právě Zdeněk Hřib a jeho kolegyně a kolegové. Držte se. Lidi jako vy by neměli v komunální politice chybět. Ráda sleduju vaše kroky a mám z vás dojem, že to děláte správně, poctivě a pravdivě. Možná proto jste trnem v oku oponentům, kteří nechápou, že to vůbec lze. Díky za vás. Držím palce. Smilík. Jsem vám vděčná, že jste v politice. Do slosování nechci děkuju. Je, tak to jsem asi neměl číst možná. No. Rád bych se na kole nemusel bát o život. Hřibů je v českých lesích pomálu, ale ten pražský je hřib královský. Mám pocit, že to děláte správně, ale ne pro moc peníze nebo jiný osobní prospěch. Navíc to zvládáte bez bílých límečků. Teďka zrovna bílý límeček mám teda, ale eee, no, pojďme dál. Zkuste koalici bez Ano a ODS. Držím palce, s posledním volebním období jsem byl s ve vedením Prahy spokojen jako ještě nikdy. Chci město, kde se dobře žije, ne parkuje, kde lidi mají natolik rozumu, že používají auto jako nástroj a ne deštník nebo ústřední téma kampaně. Žijeme ve městě, ne v autě. No, je otázka, jak se tohle podaří vysvětlit do budoucna. Aby měl pužla v závodce Jiří Hoskovec na svetříček, to jsem úplně nepochopil. Přeji si žít v moderním, hrdém a zdravém městě, kde se sousedé zdraví a pomáhají si. Člověk má věřit jen člověku, co se chová jako člověk. A to se mi u Pirátů líbí, že každý je sice jedinečný, ale stále člověk. No? Zkusme se nad tím chvíli zamyslet. Chci město pro lidi, ne parkoviště. Vytrvejte tenhle je dlouhý. Přál bych si otevřený boj proti automobilismu, zúžení čtyřproudovek proudovek na dvě, například ulice Vyskočilova, Československého exilu a tak dále, malovat přechody, hodně přechodů, to hodně je kapitálkama, pokračovat v podporování cyklistiky, rozšířit partnerství s Nextbike a Reco, zvýšit počet kol a uvažovat i o energetických, o elektrických kargokolech. No, elektrická kargokola asi ještě chvilku potrvají, než se k nám dostanou. E, partnerství zatím máme jenom s neelektrokolinou. E, piráti, Vykřičník. To je také vzkaz. Více zodpovědnosti vůči občanům, méně korupce a osobních zájmů v politice. Volím stranu srdcařů, kteří chápou, že nikoli v neregulované rozdělení, ale právě regulované sdílení zdrojů je klíčem pro rozvoj kvality městského života. Přála bych si zbourat ošklivou předimenzovanou budovu dopravního podniku na bojišti. No, a to by asi v dopravním podniku nebyli rádi. Za technaře, smajlík, ať skončí zbytečná represe. Držím vám palce a první raz můžem přidat aj svůj hlas vo volbách. Nech je Praha mesto pro lidi, nie pro autá. Chci, aby Prahu i nadále řídili féroví profesionálové. Praha si zaslouží stát se moderní metropolí, nikoliv skanzenem 90. let. No, to si myslíme taky. Hodně zdaru! vykřičník Podporujeme vás a volíme s manželem už roky. Jste pro nás jednoznačně nejdůvěryhodnější strana, co skutečně maká. V Praze vidím každý den, co se za vás podařilo a upřímně doufám, že budete moct pokračovat v práci. Piráti ukázali, že umí hlavní město spolehlivě kormidlovat, jen tak dál. Přeji si v Praze více politiků pro 21. století. Piráti jako jediní ukazují, o co se snaží, v čem neuspěli a co se jim podařilo. Plnou parou v předzdeňku, ať vám to vyjde i nadále. Chci, abyste pokračovali další čtyři roky, co jste začali, a přesvědčili občany, že jste tu hlavně pro ně. Moc vám fandím a držím palce. Vykřičník. Děláte to dobře jen tak dál? Piráti, sleduji vás od roku 2009, jsme byli založeni, a volím vás vždy od roku 2014. Nepste nás, to jest i mé potomky, ještě nesklamali. Držím palce a posílám příspěvek. Tak já věřím, že nesklameme ani do budoucna. Už to legalizujete, nemám si kde vyřešit. Děkuji. Hm. Dobře. Další vzkaz. Nemáte trochu zelený? Hele, zelený, to jsou jiná partaj. Přál bych si parkovat v modré zóně během návštěvy rodičů. A tak to zrovna už řešíme pomocí těch, těch voucherů. Přála bych Praze opravdové v závodce bezpečné cyklopruhy. Přála bych si více hřišť a odpočinkových zón, kde nejsou bezdomovci a narkomani. Více zeleně. Přál bych Praze méně dinosaurů. Vykřičník. Přál bych Praze méně aut. Vykřičník. To byl další vzkaz. Já jsem z Nojemák a tady mám spoustu návrhů a navíc jsou zkušený pěstitel konopí a svým způsobem odborník na pěstování konopí. Takže bych se rád připojil k diskuzi ohledně návrhu na legalizaci rekreačního konopí. E, to je správně, nicméně tohle není úplně teda komunální e, téma, tohle řešíme na úrovni celostátu a jestli se nepletu, tak návrh na tu legalizaci by už měl jít do legislativního procesu. Dokončení okruhu Velký a Malý kolem Prahy plánujeme a k tomu ještě tramvajový. Stačí, když se dokončí velký a malý okruh kolem Prahy. Je další vzkaz. Byli by toho ještě plné necky, ale nechci o, otazník, odevzdat i svoje prošlapané kecky. Vždyť jsou to jen sny, to pecky. Jo, to bude asi báseň, počkejte. Byli by toho ještě plné necky, ale nechci o, odevzdat i svoje prošlapané kecky. Vždyť jsou to jen sny, tohle to Všude v metropolích, v Evropě to je, jen těm našich politikům se to jaksi nerýmuje. Nejde jim to přes pisky, jenom na zisky. Mysle jenom na korita jako Vasil Mohorita. Co s tím uděláte, že do chládku nám je dáte? Uvidíme po volbách, kdo zas na zeď házel hrách. Podepsán R. Přál bych si Prahu bez slz okradených poctivých občanů na hlavním nádraží zprávu železnic, která dokáže dát cestující veřejnosti vědět nejpozději pět minut před odjezdem vlaku, odkud z jakékoliv koleje spoj odjíždí, policii a sekuritu, která bez jakékoliv korupce bude pomáhat, pardon, nebude pomáhat a chránit zlodě, ale poctivé cestující, alkoholiky bude léčit a vychovávat fyzickou prací, soudy, které nebudou odsuzovat stoprocentně nevinné lidi za skutky, které se nikdy neudály. No, to je zajímavý seznam, přání, ale zdá se, že všechno to jde za celostátní úrovní. teda soudy, policie a zpráva železnic. No. Praha, můj domov bez násilí, korupce a bez hranic. This is the way. Na sídlištích se často najdou opuštěné budovy, sklady, trafo, stanice, garáže. V dezolátním stavu jejich odstraní nebo renovace k jinému účelu by pomohla, ale na z Prahy čtyři. Více pěších zón. Chci krásnou transparentní Prahu bez kmotrů. Nechci šikanu motoristů. Čtyři vykřičníky. Nesouhlasím s další privatizací obecních bytů. Zahubičku přeji si, aby se Piráti nadále podíleli na zprávě Prahy, aby to pohlídali. Já chci lepší prostředí pro život v Praze. Přála bych si parkovací kartu pro celou Prahu. Přála bych si, aby bylo mnohem více sociálních bytů, tedy byty pro lidi v těžké situaci. Přál bych si na jižním městě nepokračovat ve výstavbě nových domů mezi původními domy. Zabraňuje to proudění vzduchu. Praha musí hlavně nějak vyřešit parkování. Starší lidé, kteří nemohou jezdit MHD, se prostě nemůžou sebrat a jet autem někoho přes týden navštívit. Musej se odstěhovat za Prahu. Kruhové objezdy, fakt není to primární, co v Praze chybí. To spíše synchronizované semafory, pokud jedou stále ve stejném směru. Naopak někdy člověk brzdí před každou křižovatkou. Tak občas je to problém, když člověk chytne e, červenou vlnou, tam je nutný vzít v úvahu, že taky jedou ty auta v protisměru. Ne vždycky to jde. Jestliže je špatný vzduch, zasaď strom, jestliže je příliš horko, zasaď strom, jestliže je zničená půda, zasaď strom, jestliže příliš fouká vítr, zasaď strom, jestliže chceš schránit vodu, zasaď strom, jestliže je hrozí nedostatek jídla, zasaď strom. Nikdy nepodceňuji význam stromů. No, to je pravda. Přál bych si, aby se v Praze nekáceli stromy. Podpora více míst na parkování nejen modré zóny, modrou čáru umí nakreslit i dítě, ale vymyslet, kde parkovat je pro chytré lidi. Zrušit nesmyslné cyklostezky na nesmyslných místech, plzeňská, modřenská, v zbytku dát logiku, vltavská, pomočka, jatky, zrušit nebezpečné protisměry. Tak já vám všem děkuji za vaše vzkazy, zkusíme se podívat na to, co se s tím dá udělat. Díky.